Hezký nedělní večer, je tady předposlední díl letního premiérování či streamování s hosty. Dnes je mým hostem spisovatelka a badatelka Václava Jandečková. Předpokládám, většině z vás její jméno něco řekne. V roce 2015 způsobila svou knihou o úmrtí Jana Masaryka značný poprask, protože nabídla zcela neznámé svědectví a zcela nový pohled na tuto věc. Od té doby vyšla další knížka. Václava Jandečková učinila další objevy. Václava Jandečková dokonce iniciovala hned, mám pocit, že dvě vyšetřování, která ovšem nevedla k výsledku. Dnes to bude dobrá zpráva pro všechny, kteří volají po delších rozhovorech, po delších pořadech, protože s Václavou Jandečkovou jsem si o úmrtí Jana Masaryka povídal téměř hodinu a půl, rozhovor jsem nekrátil. No a v poslední třetině přijde i velmi kritický pohled na práci nejenom minulých, ale především současných vyšetřovacích orgánů. Takže pojďme na to. Vy jste v roce 2015 vydala knížku Nový pohled na smrt Jana Masaryka, kde jste odhalila a vlastně částečně vynucené, ale částečně spontánní doznání Jana Bidžovského k tomu, že Jana Masaryka zavraždil on vlastně ve spolupráci ještě s jedním spolupracovníkem, když si myslel, že to dělá pro Brity, dá se říct. Ta knížka vzbudila obrovský rozruch. To svědectví Jana Bidžovského, jak to vidíte s odstupem teďka vlastně už 6 let, to, že on vlastně, tedy kratičce připomeňme, on byl vyšetřován státní bezpečností, dostal otevřenou otázku, vypovězte ke své protistátní činnosti a evidentně k obrovskému údivu vyšetřovatelů se jim tam začal spontánně doznávat ke smrti nebo k zavraždění Jana Masaryka. Jak vidíte dnes jeho roli? No, je to strašně zajímavé a je i fajn, že se mě ptáte po těch letech, protože tehdy jsem z toho byla hodně fascinována tím, že jsem porovnávala jiné informace, které on vlastně v souvislosti s touto výpovědí poskytl a že se mě dalo ověřovat z jiných zdrojů, tak to mě vedlo k určitému silnému přesvědčení, že se to tak mohlo stát. Ale já jsem samozřejmě požadovala po policii nejdříve, aby se snažila ověřit ty jeho výpovědi. Mohla se udělat celková rekonstrukce, mohlo se vůbec provést ten způsob toho vyhození těla, jestli je to reálné, jestli by to takto bylo možné. Jenom upřesněme, Jan Bidžovský se přiznal k tomu, že teda dostal pokyn od svého šéfa, od Arnošta Heidricha, že má dojít do bytu Jana Masaryka, Janu Masarykovi předat depeše, nepozorovaně do jeho kávy vhodit uspávací prostředek a vyhodit jeho bezvládné tělo z okna tak, aby nebylo zřejmé, jestli šlo o vraždu nebo o sebevraždu. Přesně tak, to bylo i zajímavé zadání, protože nakonec ten výsledek je takový, že my dodnes nevíme, jestli to byla vražda nebo sebevražda a nejvíc to nasvědčuje tomu, že to byla maskovaná vražda, která měla vypadat jako sebevražda, ale tam bylo spoustu dalších takových indicií, které svědčily o tom, že Jan Bidžovský musel v tom bytě být, přestože tvrdil, že tam nikdy nebyl. A ta jeho minulost je pozoruhodná, protože on pracoval pro vojenskou zpravodajskou službu vlastně už za války, přímo pro potom pozdějšího generála Františka Moravce. Dostal za to, byla mu přiznána účast na druhém odboji. No a já jsem byla v kontaktu s rodinou, nebo respektive jsem v kontaktu s jeho synem. Tam bylo zajímavé to, že dokonce on, když si přečetl ty protokoly, které tatínek, který sepsal na té státní bezpečnosti, tak mu přišlo, že jsou tak autentické a že to vypadá, že opravdu to prožil, to, co tam popisuje, tak, jak znal svého otce. Dokonce to řekl na kameru České televize, ale to potom teda bylo vystřiženo. Nicméně
Zajímavá byla i taková poznámka, kterou prohodil Jan Bedžovský, když přišel z generální prokuratury v roce 1968, tak přišel domů a řekl, je to dobré, neudělal jsem to, řekli mi, že jsem ho nezabil. A to jsou samozřejmě drobnosti, ale nebylo to tak, že mohl být tehdy klidný, že by vlastně se generální prokuratura nějak jakoby nechala ukolíbat tou jeho výpovědi. On samozřejmě tvrdil, že byl ke všemu donucen, ale tam bylo zajímavé to, že prokurátor Jiří Kotlář s tím svým týmem sledoval tuhle tu linku a že vlastně si zval další lidi, kteří se účastnili toho výslechu Jana Bedžovského v 50. letech. A nevypadalo to dobře pro Jana Bedžovského až do srpna 1968, kdy potom se to vyšetřování vedlo v podstatě úplně jiným směrem. Ale v současné době si myslím, že na těch výpovědích stále něco je, ale myslím si, že to tělo... Takhle, Jan Bedžovský nebyl potom nucen vypovídat úplně do těch detailů. Oni v podstatě, jak jste řekl, poskytl ty výpovědi, proč to musel udělat, ale vlastně taková ta finální část, kdy teda on popisoval, že s tím svým parťákem odnesli to tělo, že položil nohy na okno, samozřejmě, protože masakr byl těžký, a že tam ho jako přetočili a pak ho teda vyhodili nohama a dolů. Myslím si, že už mohl být mrtvý v té době, že nebyl jenom uspán, ale že byl mrtvý. A to asi se možná Janu Bedžovskému úplně nechtělo přiznávat, anebo to sám nemusel vědět. On tam jistě nebyl sám. Myslím si, že tam určitě nebyl jenom s tím svým partnerem, tak jak to popisoval, nebo s tím spolupachatelem, jak ho označil. Myslím si, že těch lidí tam bylo víc, ale že on věděl přece jenom zase, co asi jenom chce říct se Státní bezpečnosti. Ale problém je to, že ty jeho výpovědi vůbec nebyly dál prošetřované. Na mě to dělalo dojem, že už v roce 48, 49, 50, 51, kdy se vlastně ta Bedžovského výpověď přešetřovala, takže to vypadalo, působilo to na mě dojmem, že sama Státní bezpečnost, sami pracovníci Státní bezpečnosti se vylekali, když se jim Jan Bedžovský začal svěřovat v úvozovkách s tímto, když jim začal diktovat tuto výpověď, stejně tak, že se, řekněme, polekali, nebo respektive byli varováni, aby to prošetřování, které bylo na začátku 50. let, aby nebylo dotaženo, že tam vlastně to byla ještě poměrně, řekněme, nechci říct horká stopa, ale ten čin nebyl ještě časově tak daleko, dalo se mnoho lidí znovu vyslechnout, dalo se to prověřit, přesto to Státní bezpečnost ani ve svém interním materiálu, který by třeba mohli mít zájem na tom, aby věděli, jakým způsobem to proběhlo, přesto to nedotáhli. Tam to bylo strašně zajímavé, že vlastně to šetření interní, že Státní bezpečnostní, probíhalo velmi tajně. Prováděl ho prostě znalec, který teda se v téhleté práci vyznal, ale on sám si tam stěžoval, že třeba neměl vůbec fotografie. Oni mu neposkytli ani ty fotografie tehdy. Pak samozřejmě už tam tehdy chyběly určité výpovědi. Stěžoval si právě, že výpověď Jana Bedžovského tam není a dalších svědků. Pak asi tak zhruba po roce a tři čtvrtě celé tohleto šetření bylo ukončeno, byla vypracována zpráva a ta zpráva zněla naprosto jasně, že nic nenasvědčuje tomu, že to byla sebevražda, ale že naopak vše směřuje k tomu, že to byl určitý násilný trestný čin, ale že je potřeba prověřit, jak se to přesně stalo, že je potřeba znova Jana Bedžovského vyslechnout a tak dále. A tyhle ty materiály byly vlastně v deskách, ale když si je někdo půjčil, tak se už tam musel podepsat. A v tomhletom období, jak jste řekl, zase bylo dost takové jako živelné, takže se tam často měnili velitele Státní bezpečnosti. A to nakonec vedlo k tomu, že přestože teda bylo rozhodnuto, nebo že si to velitelství Státní bezpečnosti, které si nechalo tohleto šetření zpracovat, takže v tom a bylo uzavřeno v září, nebo v říjnu, myslím, 4. října asi bylo uzavřeno, tak tam potom docházelo k tomu, že byly podávány příkazy k tomu, aby Jan Bedžovský byl vyslechnut, ale to se nedělo, sabotovalo se to. No a nakonec to celé bylo zameteno a další šetření neprobíhalo.
Ale Státní bezpečnost zase si myslela, že by to mohli využít jako propagandistickou bombu, kdyby se prokázalo, že třeba na tom skutečně participovali Britové. Ale myslím si, že právě tehdy se asi ukázalo, že tam spíše figurovali sovětští agenti a že proto nebylo vlastně dobré, aby se v tomto šetření pokračovalo. Tam je, ještě než se dostaneme dál, já jsem to právě zaznamenal, že mnozí novináři v tom roce 2015, kdy jste tu knihu vydala, kdy se objevil ten poprask kolem toho, přesně to zjednodušili, takže to pochopili, že Jana Masaryka zavraždil Jan Bidžovský na pokyn Britů. No, to bylo smutné období, protože já jsem si to přečetla v několika jazycích ve španělštině, že za vraždou Jana Masaryka stála Velká Británie. To byly nesmysly, prostě novináři neměli tu knihu ani v ruce na to, aby si přečetli třeba aspoň anotaci k té knize, ale byla strašně taková lákavá ta informace, prostě něco dát takového do médií a v podstatě sami nepřemýšleli. Bylo to neseriózní novinářská práce, no, bohužel. No, střelba do našich řad, nevadí. Prosím, zastavme se ještě u toho, vysvětleme to tedy. Bidžovský si tedy mohl myslet, že pracuje pro Brity, ale jeho nadřízený, který teda se taky tvářil, že pracuje pro Brity, tedy Arnošt Heydrich, který mu měl ten pokyn dát, nemusel pracovat jenom pro Brity. Rozumím tomu správně? Takhle si to myslím a to je moje podezření, že on sice vystupoval, tam existuje víc výpovědí, které prostě tuhle tu indicii naznačují, že Arnošt Heydrich byl údajně taková ta nejvyšší postava, která tady byla takovou spojkou jako s britskou tajnou službou. Dokonce těch indicí jsem našla hodně a byla to taková vážená osoba, ale na druhou stranu byly náznaky, které zase svědčí nebo nasvědčují tomu, že nějak participoval nebo spolupracoval s tou nastupující tehdejší mocí. Jestli chtěl za každou cenu udržet to místo na ministerstvu zahraničních věcí, on byl v podstatě nejvýznamnější postavení tam měl. A on byl státní sekretář. On byl generální sekretář. Prostě ti, kteří byli nějak protikomunisticky zaměření, většinou o to místo rychle přišli, že? Ale Arnošt Heydrich se tam udržel až do podzimu a on potom tvrdil, že když teda šel do emigrace, takže že mu údajně hrozil zatýkač, to nebyla pravda. Naopak jsou indicie, že právě nějak mohl spolupracovat přímo s Jindřichem Veselým z ministerstva vnitra. Zastavme se u Arnošta Heydricha. Jeho osoba je poměrně zajímavá. Řekněme i v tom takovém, řekněme, nestandardním vystupování na místě činu v den, kdy bylo tělo Jana Masaryka nalezeno. Já bych čekal, že se stane jedním z vyšetřovaných, který prostě bude držen od ostatních pracovníků a bude pečlivě vyslechnut. On ten den ale dělal něco jiného. On sám se v uvozovkách jakoby podílel na tom vyšetřování. No, zajímavé je, že on sám třeba později i vysvětloval nebo popisoval nějaké své svědectví, že třeba 9. března měl horečku, že nemohl ani víc domů. To byl zrovna ten den, kdy měl dát Janu Bidžovskému právě ty prášky a depeše, aby šel za Masarykem. Ale pak je zajímavé, že hned druhý den ráno toho 10. března sám vyslýchal za přítomnosti teda určitých osob v civilu, to znamená, to byli prostě příslušníci tajné služby. A on měl tu pravomoc, že sám vyslýchal a dokonce vyslýchal tedy ty klíčové svědky. A to je samozřejmě podezřelé, protože on je mohl manipulovat. Ty výpovědi potom většiny těch svědků byly zmanipulované. Manipulovalo se tam s časovými údaji a Arnošt Heydrich nikdy žádnou takovou výpověď, žádný protokol s ním se psán nebyl, nic neposkytl. Ani tehdy vlastně tvrdě nestál za tím, že by to třeba byla sebevražda, že mu údajně o tom Masaryk vyprávěl. Ale ta jeho svědectví se objevila později až za hranicemi, kde teda nepravdivě přesvědčoval dokonce americkou veřejnost, že Jan Masaryk mu tvrdil, že to musí udělat jako Prokop Drtina, ale tvrdil mu to o 2 dny dříve podle svědectví Arnošta Heydricha. Prostě ta jeho
snaha vyprodukovat nějaké silné svědectví, ta si myslím, že má vážné trhliny a zajímavé je, že má měl zajímavé vazby i s těmi tajemníky Jana Masaryka a nejen pracovní. Byly takový zájemný podivný vztahy. Vy jste zároveň mě upozornila na to, že když Arnošt Heydrich později v cizině v zahraničí povídal s nějakým časovým odstupem, že to pokaždé líčil trošku jinak. No, to jsem vlastně ještě neřekla. On dokonce právě v roce 51 přesvědčil, on to svoje svědectví, jakože Jan Masaryk s ním strávil ty poslední dny, líčil velmi dramaticky a navíc teda ještě nejenom to, že se Jan Masaryk údajně rozhodl spáchat sebevraždu jako Prokop Drtina, ale on to líčil tak, že Prokop Drtina byl mrtvý, že vlastně se mu ta sebevražda podařila a tím pádem to Jan Masaryk chtěl udělat také, ale to v Americe nevěděli a tam je mohl Američany opít rohlíkem. Tady samozřejmě se vědělo, že Prokop Drtina naopak byl velmi nemocný potom, že jo, byl prostě, měl poranění všeho možného druhu a to by si Jan Masaryk hodně dobře rozmyslel. A navíc teda v tom jiném svědectví, které zase třeba poskytl v roce 67, Arnošt Heydrich, tak psal, psal to jinak, že údajně právě po tom, co teda Prokop Drtina se tedy údajně pokusil o tu údajnou sebevraždu, tam jsou taky velké otazníky jenom, toho. Jenom upozorněme, že Prokop Drtina údajně se pokusil o sebevraždu, vyskočil z okna, těžce se zranil a velmi těžce zraněný dokázal přelézt plot, no, protože byl nalezený jak za plotem. On omdlel vlastně, no a ten plot vůbec by nemohl přelézt, tam byl prostě přirozen asi, aby tam... Aby ho nikdo nenašel, no, aby prostě asi zemřel úplně, protože on tím, že teda se šel z toho okna, tak možná to mělo být, nebo měl o ten život přijít, ale nevím, prostě je to zvláštní. A pak tam byla ještě nalezená pistole, náboje byly nalezeny, ty se mu prýsekly a ty byly nalezeny na posteli. Přitom ta pistole teda potom se nacházela venku na té zahradě. No, ale to je jiný případ. V každém případě Arnošt Heydrich si s tím tak různě pohrával a když tady poskytoval to svědectví v roce 67, tak to je formulováno tak, že Jan Masaryk ho žádal, aby mu i hned po té noci, co se to stalo, takže ho žádal, aby mu prostě zjistil, co se s Prokopem stalo, protože to byl velmi dobrý Masarykův přítel. No a Heydrich za ním, když přišel tedy do Černínského paláce, tak ho ihned informoval o tom, že se Prokop Drtina nezabil, že je ale zraněn, že v nemocnici a že má polámané kosti, otřes mozku a tak dále. A to samozřejmě byla věc, která Masaryka by jedině mohla odradit od toho činu, že když skákal z druhého, nebo údajně z druhého patra. Takže ta svědectví Arnošta Heydricha jsou i v jiných ohledech podivná i vlastně ty souvislosti s tím, co jsem v poslední knize popsala, že měl právě podivné vazby s těmi tajemníky Jana Masaryka, kteří pozoruhodně podivným způsobem podávali také svědectví, která se ukázala jako nepravdivá. Jo? A to je strašně zvláštní, pokud víme, že spolu měli nějaké mimopracovní vztahy, které ještě byly nějak propojené a směřovaly, nebo byly jakoby ty vztahy myšlené tak, že budou poskytovat informace nějakým západním rozvědkám nebo východním, to je potřeba dokázat. Takže jestli tomu správně rozumím, ta pro vás v tuhle tu chvíli víc favoritní verze, řekněme, je, že velmi podivnou úlohu, pravděpodobně, nebo možná ten hlavní podezřelý v tuto chvíli, je Arnošt Heydrich, který vlastně který nevysvětlil tu svoji roli, mohl v tom mít svou roli i Jan Bidžovský, a v tuhle tu chvíli není vlastně vůle to nějakým způsobem prověřit úplně. No, já takhle,
Já si myslím, že těch lidí tam bylo mnohem více, dokonce věřím tomu, že tam byli někteří i z těch partizánů, o kterých se mluvilo, že tam se měli také dostavit, jako například Vilém Krajčírovič, který své sestře potvrdil, že tam byl také v tom Černínském paláci. Jan Bidžovský poskytl výpověď, kterou věděl ze svého pohledu, to znamená, měl tam čekat nějaký člověk, se kterým provedli to a to a popsal to tak, aby... To dokonce nevypovídalo úplně o takové té nejúkladnější vraždě. Já si myslím, že během té doby, co jsem mi dostal do ruky různá svědectví, naposledy ještě svědectví Willibalda Hoffmana, tak si myslím, že ještě dokonce pravděpodobnější verze je, že to tělo padalo z okna už mrtvé a že tam došlo k úkladné vraždě. A že bychom se měli ještě více soustředit na svědectví doktora Teplého, které se objevilo v zahraničí, které je vlastně v Británii v současné době a určité pasáže z toho publikoval pan Salzberger, vlastně majitel New York Timesu. A to je svědectví, se kterým pracoval i prokurátor Jiří Kotlář v roce 68. Ale právě je zajímavé, že se ho samozřejmě byly snahy ho znevěrohodnit. A nejvíce ho znevěrohodnil zase tajemník Lumír Soukup, který velmi úzce spolupracoval s Arnoštem Heydrichem. Psali si právě, když oba emigrovali, tak si psali takové kamuflované zprávy. Dále v těch zprávách figuroval Antonín Sum, který zase také podával živá svědectví, jakože údajně v žaludku, když se pitval, že bylo nalezeno kuře a tak dále. To jsou prostě lži. A Lumír Soukup právě se snažil cíleně znevěrohodnit třeba to svědectví doktora Teplého, které bylo publikováno v zahraničí. Zajímavá je ta souvislost, že právě ta kytička Sněžené, která byla dána za uchem, tak doktor Teplý tedy tvrdil, že tam byla střelná rána z pistole z velmi blízké vzdálenosti, že dokonce ta rána byla ještě odšouzená a bylo to... Dokonce jmenoval, že šlo o ránu ráže 7,65 mm. A pak upozornil v tom svědectví, které bylo publikováno v Americe v prosinci 1951, že vlastně bychom se měli také zaměřit na ty kotníky. Totiž my pořád mluvíme o tom, že byly rozbité nohy nebo spodní partie nohou, ale když se na ně podíváme, tak to rozbití těch pat vůbec zaprvé nebylo symetrické, tak jak se dneska tvrdí, aby vyšel nějaký jiný výpočet, ale to zranění vypadalo tak, že jedna pata sice byla trošku posunutá, ale hlavně byly roztříštěné kotníky. A ten doktor Teplý vlastně tam v tom svědectví popisoval, že to rozbití těch kotníků nepřisuzovalo vlastně vůbec tomu pádu, ale že museli vzniknout až po mlácení prostě jako delší dobu, že bylo do nich mláceno nějakým tupým předmětem prostě něco jako kladivo. A pak samozřejmě upozorňoval na to, že tělo nekrvácelo, že to tam bylo potom takové rychle uklizené to místo, ale Lumír Soukup, když zjistil, že se něco takového publikovalo, tak okamžitě taky vydal článek v Americe a ten zněl, že to je nepravda a že to tělo údajně krvácelo tak, že tam několik dní byla krev, než jí smilo počasí. Ale to je samozřejmě lež, my to dneska víme, ale tenkrát v roce 51 nebyly fotografie a nikdo to nemohl doložit. Takže a tam jsou další detaily, kde já si myslím, že Arnošt Heydrich měl podivné tendence zakrývat to, že šlo o úkladnou vraždu a pomáhali mu v tom tito lidé, prostě jako byl Lumír Soukup, Antonín Sum a to se vleklo od toho roku 68 bohužel jako černá nit těmi vyšetřováními a myslím si, že bychom měli konečně prozřít a dívat se na ty fotografie kriticky, tak jak právě zní také to svědectví Willibalda Hoffmana, že on potvrdil, že to se nejedná o původní snímky, ale že na těch snímcích už je tělo upraveno k fotografování. Takže těch indicí máme dneska hodně, ale zase bohužel já na policii vidím, tak jak bylo, jestli o tom můžu teď mluvit,
tomu se ještě nebo dostaneme. Se k tomu dostaneme? Pojďme ještě k té skutkové podstatě jako takové. To jsou ty hlavní body, že tedy zranění Jana Masaryka byla zcela jiná vlastně, nebo že jich bylo víc a jiného charakteru, než jak bylo v té oficiální dnes známé ohledací zprávě, který vlastně znevěrohodňuje to oficiální vyšetřování, které a jeho výpověď tedy byla znevěrohodňována tajemníky, o kterých dnes Masarykovými tajemníky a Arnoštem Heydrichem, o kterých dnes víme, že museli lhát. Že lhali, přesně, protože poskytovali výpovědi, které vypadaly velmi seriózně, ale po krátkém čase se prostě zjistilo, že to byly lži. Pojďme do roku 1968. V roce 1968 se uvolnila atmosféra, obnovilo se vyšetřování, dokonce Olga Scheinflugová krátce před svou smrtí řekla, že je vlastně velice šťastná, že se konečně ukáže pravda. Vyšetřování v roce 68 bylo tedy přerušeno okupací, neskončilo nějak. Dokonce tam byla ještě taková, řekněme, tragikomická aféra s nevěrohodným svědkem, na kterého se mělo střílet a ukázalo se, že nakonec to všechno bylo tak nějak poněkud jinak. Vy jste ale objevila, že v roce 1968 vznikla velmi důležitá nahrávka, kterou jste publikovala v roce 2018. Letos jsem ji publikovala. Letos mě vyšla kniha. Letos vyšla kniha, ale vlastně do veřejného prostoru se to dostalo prostřednictvím Českého rozhlasu. 2019, protože já tak dobře, jestli o tom můžu mluvit, tak to je vlastně nesmírně zajímavá záležitost, kdy ta samotná nahrávka nejenom jak vznikla a to pozadí, ale dokonce jak se s ní nakládá až do toho dneška. A tenkrát to bylo tedy svědectví, které namluvil Willibald Hoffmann, přímý účastník tedy těch událostí ranních, tedy z 10. března. On byl sice příslušníkem oblastní úřadovny státní bezpečnosti, ale byl to kriminalista, zpravodajský důstojník, ještě prvorepublikový. A ten tedy se svým týmem jako první přijel do Černínského paláce, popisoval v té nahrávce, že to bylo 5.25. A popisoval tady to dění. Ale proč ta nahrávka vznikla, tam je nesmírně důležitý moment. Tam je totiž potřeba, zase jak jste popsal, to vyšetřování 68-69. Já jsem vypozorovala, že ještě z toho počátku, z toho jara 1968, i tehdy ta vyšetřování byla velmi podivná, protože se tam podivně opakovaly zase nepravdivé časové údaje. Ti svědkové vůbec se necítili svobodně, protože museli nakonec podepisovat protokoly, kde stejně byly špatné údaje. A to je zajímavé, jestli jako a trvalo to nějakou dobu a pak nakonec tedy ty zprávy teda generální prokuratury se tedy ujednotily na tom, že ty časové údaje byly úplně jiné. Ale tam je otázka, proč teda někteří ty prokurátoři ještě teda na začátku se snažili jít tou cestou tedy té oficiální linie ministerstva vnitra, že údajně Jan Masaryk mohl skočit jenom před 6:30. Jo? A tak se odvíjely teda všechny ty časové údaje. A když teda přišel potom k výslechu Willibald Hoffmann, to bylo koncem dubna 1968, tak on dokonce tam měl ty špatné údaje, protože asi nebylo jako jiná možnost ještě tehdy. A pak tedy, když přišlo na to, na ten moment, že by měl ukázat nebo říct, jak to tělo leželo, tak on rovnou si přilehl na koberec a tomu prokurátorovi prostě tam předvedl, v jaké poloze to tělo bylo. A ten hnedka jako byl takový nějaký nevrlej, že to není možný, že přece musel vidět fotografie, nebo že na fotografiích to tělo je jiné. A to bylo jako důležitý moment, protože Hoffmannovi se podařilo nevídaná věc, že jeden z mála viděl ty fotografie v roce 68. Třeba fotografovi, který tehdy fotil, Jaroslav Holoubek v roce 48, tomu ty fotografie vůbec neukázali, protože by možná řekli, že to nejsou jeho. Ale Willibaldovi Hoffmannovi ukázal ten prokurátor dvě fotografie a on viděl, že prostě ty fotky jsou úplně jiné, že neodpovídají skutečnosti a že na nich je navíc vlastně neboštík upravený k fotografování.
Co to přesně pro nás znamená, nevím. Já si dokážu představit, že to tělo mohlo být přefoceno klidně až druhý den, protože samozřejmě vůbec nekrvácelo. Nejsou tam prostě ty úlomky kostí, které tam viděl Willibald Hoffmann. A on stál, on byl v té pozici, kdy hlídal místo činu, hlídal vchody, to znamená bez jeho vědomí se tam s tím tělem nemohlo úplně tak hned něco dít, ale bohužel dneska se ta jeho výpověď, která má 21 minut, tak je devalvována na to, jako že se údajně s tělem hýbalo. Ale dobře, to můžeme probrat jindy, ale další věc je, že on třeba měl tu odvahu říci, že zprávu, kterou potom sepisoval, když přišel teda na úřadovnu, tak než ji vlastně zhotovil tak, jak asi chtěl, takže mu ji vytáhl člověk a řekl spasíbo. Prostě on naznačoval v té nahrávce, dále naznačoval, že teda vůbec nesměli vyšetřovat, že vlastně to vůbec nebylo vyšetřování v roce 68, že jediné ty kroky všechny vedly k tomu, aby se řeklo, že to byla sebevražda. To znamená, i doktor Teplý prostě neměl jiné východisko, než podepsat prostě zprávu, že to byla sebevražda. A k tomu napasovat tedy ty informace, aby to znělo věrohodně. A Willibald Hoffmann, když tedy přišel z toho vyšetřování, byl naprosto znechucený, protože věděl, že se pracuje jak s falešnými, nevěrohodnými snímky, že se pracuje s podklady, které on sám musel podepsat a věděl, že to taky není pravda. A tak znechucený dokonce pořídil nahrávku toho, jak to vidí on. Přesně tak, jak to vidí on, ale zase on sám pořád byl vázan mlčenlivostí, úplně nechtěl tu rodinu ohrozit, takže vlastně ta nahrávka, je potřeba s ní pracovat a je potřeba s ní pracovat i tak, že je třeba vzít ten protokol z roku 68 a ty informace dát dohromady. No ale to se nikomu moc jako na těch hudebních místech nechce. Tady je v tom případu, jak jsem vyrozuměl, je strašný problém právě odhalit ty vymyšlené, doplňované údaje. Samozřejmě ty do nebe volající, řekněme, když Willibald Hoffmann přišel na místo činu v 5.25, tak asi těžko Jan Masaryk mohl vyskočit před 6:30. Ale povězme si, aby jsme si udělali trošku přehled o tom, v čem vlastně komu, jestli nějaké ty údaje jsou věrohodné, pokud vezmeme svědectví doktora Teplého a Willibalda Hoffmanna, kterým můžeme říct, že nám z těch na té pyramidě jsou na těch důvěryhodnějších místech, odporují si v něčem nebo se v zásadě nejdou proti sobě? No to je právě hrozně zajímavé a já teda se musím přiznat, že když jsem publikovala tehdy to svědectví Jana Bidžovského, tak jsem byla možná trochu zaslepenější a úplně jsem nevěřila tomu, že by třeba za tím uchem mohla být střelná rána, i když ty svědectví, jako je řada dalších svědectví, kteří o tom vypovídali. Ale mně to přišlo v té dřívější době svědectví doktora Teplého jako spíše nevěrohodné, nebo myslela jsem si, že to, neznala jsem ty okolnosti ještě, za jakých se dostal teda to svědectví za hranice, jak bylo publikováno a kým. A dneska tím, že se právě objevilo to svědectví Willibalda Hoffmanna, tak se myslím si, že je právě potřeba se vrátit, že to svědectví má takovou váhu a je tak zajímavé a informačně cenné, že nabádá k tomu vrátit se právě k tomu svědectví doktora Teplého, protože to je právě zajímavé, že doktor Teplý tehdy tvrdil v tom svědectví, že, které musel sepsat do té své smrti, což bylo začátkem roku 49, tak on tam popisoval právě i ten čas, on tam popisoval, že příkaz nebo tu zprávu o tom, že se něco děje v Černínském paláci, že se musí dát prostě na cestu, že mu ta zpráva přišla v 5 hodin, kolem 5. hodiny. A to zase byla samozřejmě voda na mlýn Lumíru Soukupovi a těm kritikům, kteří ale pevně drželi tu linii ministerstva vnitra, protože dokonce včetně české úřady tehdy použili třeba v roce 68. Dokonce použili proti tomuto svědectví tvrzení Zdeňka Borkovce, což byl kriminalista, který byl teda s Willibaldem Hoffmannem, stál přímo u toho ohledání těla, když ho prováděl doktor Teplý. Jo? Takže doktor Teplý, Borkovec, Hoffmann, tihleti tři stáli u toho ohledání
A problém si dokážete představit, když zase v roce 68, jak se teda uvolnila atmosféra, znova byla připomenuta ta závěť doktora Teplého, řekněme, tak české úřady se ozvaly, použili jméno Zdeňka Borkovce, jakože to je opravdu věrohodný svědek, protože ten tam byla. A hnedka znevěrohodnili zase to svědectví doktora Teplého tím, že prý údajně pan Borkovec posílal auto pro Teplého až v 7 hodin. Prostě nesmysl zase. Ale tady vidíme, že právě to svědectví Willibalda Hoffmanna naprosto sedí časové údaje, které prostě dneska jsou nám jasné, ale v roce 51, když to svědectví bylo publikované, tak prostě mohlo být lehce zatraceno, protože řeknu, jo, přece on vyskočil až 6:30, že jo, tak jak to mohl doktor v pět hodin dostat zprávu. No a takových momentů je tam víc. Takže můžeme uzavřít, že tedy pokud bychom měli hodnotit tu věrohodnost, tak zatím nemáme nic, co by zpochybňovalo výpověď Willibalda Hoffmanna a doktora Teplého a nemůžeme přisvědčit jejich kritikům, že by netvrdili pravdu. Myslím si, že svědectví doktora Teplého navíc by se dalo potvrdit tím, kdyby se třeba udělala exhumace těla Jana Masaryka, protože jednak on upozornil právě na tu dírku tam potom za uchem. Na druhou stranu byli kritikové právě zase ti tajemníci Lumír Soukup Antonínsům, kteří tvrdili, že tam ty kytičky právě dávali oni. Já jsem tady připravila fotografie, kde vždycky se byla snaha, že jo, tyhle ty kytičky sněženek tam umisťovat, ale je zajímavé, že právě oni tvrdili, že tam ty kytičky dávali a že to teda mělo zakrýt nějaké možná si šití nebo prostě něco, co bylo způsobeno tou pitvou, ale ta byla provedena až po tom, co ministr vnitra Václav Nosek do světa vyhlásil, že to byla sebevražda, takže to vlastně žádná pitva nebyla. Ještě než se dostaneme, řekněme, k porevolučnímu dění, shrňme si teda ještě, pojmenujme ty partizány, protože ty byly taky podezřelí z toho, že měli vylákat Jana Masaryka k útěku, při kterém měl být zatčen. Nebyl by to jediný případ, kdy byl někdo v vozovkách vylákán na hranici, aby se potom na něj ukázalo jako na zrádce. Jak to celé chápat v tom kontextu toho Jana Bidžovského a těch výpovědí, kterým máme důvod nevěřit a výpovědí, kterým nemáme důvod nevěřit zatím v tuto chvíli, jak se to nyní jeví, jak to chápat? Tam těch osob na tom místě činu, těch úloh je tam strašně moc najednou. Ale tak to je samozřejmě, protože to byla podle mého názoru velmi, velmi složitá operace těch východních tajných služeb a v takových operacích se prostě, tam je spousta lidí, ale vy vlastně o nich nevíte. Oni každý má prostě nějakou svoji roli a tam je právě důležité to, že ten jeden, každý zúčastněný může třeba vědět o nějakém dalším partnerovi v té hře, ale nikdo nesmí vědět všechno, že? Protože to je prostě princip té tajné operace. Ale já věřím tomu, že tam byli další lidé, kteří tam byli různě poschovávaní a měli nějakou roli. Navíc Vilém Krajčírovič se dokonce přiznal tady své sestře, že tam tedy byl v tom Černínském paláci tenkrát. Dokonce tvrdil teda, ale že nebyl jako cíl odstranit Jana Masaryka, jakože ho zabít, ale že spíš měli přinést prostě nějaké kompromitující materiály, údajně peníze. Ale když chtěl vypovídat, to je také zajímavé, když chtěl vypovídat vyšetřovatelům z České republiky, tak najednou náhodně zemřel při výbuchu plynu v Americe. Takže i to si myslím, že takové malinké potvrzení toho, že asi něco společného s tím případem měl. A tam je také zajímavé, že například Jan Bidžovský, já jsem zjistila takovou zajímavou souvislost, protože ta skupinka těch partizánů, nebo bývalých partizánů, řekněme, tam prý ještě bylo také zajímavé to, že oni se toho měli účastnit lidé, kteří nebyli, jako nepůsobili ve vojenských složkách, ale byli to takoví lidé trošku s takovým zvláštním postavením.
A nějakou určitou zajímavou roli měl v tom Josef Vávra Stařík. A mně se podařilo zjistit, že Jan Bidžovský byl s ním na celé právě s Vávrou Josefem Staříkem, ale že to bylo dokonce v době po oficiálním termínu jeho popravy. A to je strašně zajímavá věc, protože dokonce generální prokuratura v roce 68 dostala těch informací víc, že Josef Vávra Stařík nebyl popraven. Ale tam to skončilo tím, že si vzali jednoho svědka a ten potvrdil, že prý ten popravený, když ho tedy popravovali, tak neřekl, že není Josef Vávra Stařík. Ale tvrdil to člověk, který toho Josefa Vávru Staříka nikdy v životě předtím neviděl. Takže existovalo podezření, že a tam je zvláštní souvislost, že prostě s takhle prominentním vězněm byl na celé teda Jan Bidžovský. A to dokonce pod tom termínu té oficiální popravy. Takže mně to přijde zase, že to není úplně náhoda, ale samozřejmě to nic nedokazuje. Já si myslím, že prostě je možné, že navíc teda jakoby to rodinné zázemí rodiny Bidžovských je zajímavé v tom, že oni samozřejmě patřili, jako byla to velmi vážená rodina, která se znala jako s Masarykem, ale na druhou stranu nějak jim ta nastupující komunistická síla nějak nevadila, protože dokonce po únorovém převratu se otec Jana Bidžovského se stal rektorem, když English rezignoval, tak on nastoupil právě jako rektor a dokonce se tady ta rodina znala jak s Antonínem Zápotockým, tak třeba Zdeněk Fiedlinger, agent NKVD, byl třeba u nich doma, jsem zjistila taky. A v době, kdy byl Jan Bidžovský teda odsouzen ten jeho případ se neprošetřoval u soudu, jakože údajně byl nucen vypovídat něco v téhleté záležitosti. Tahle ta polovina těch výpovědí, to byla vždycky jakoby anulována a prošetřovalo se nebo projednávalo se u soudu jenom to, že předával tedy ty informace údajně západním rozvědkám, ale bylo to asi přes jeho spolupracovníka, který teda je prokázaný agent státní bezpečnosti, Bidžovského největší přítel, Jaromír Kopecký. Ale to jsem ještě chtěla říct, že vlastně v době, kdy tedy Jan Bidžovský byl odsouzen za spolupráci se západními rozvědkami, tak jeho otec v té době dostal řád republiky a dokonce řád Rudé hvězdy. A ten už se zase dával za nějakou jakoby významnou asi vojenskou činnost, si myslím, v tom období spojenosti s únorem 48. Takže, ale samozřejmě to pořád všechno nic nedokazuje, ale myslím si, že prostě určitě bychom z toho nějak jakoby vybrousili tím, kdyby se udělala kompletní rekonstrukce, jestli je možné vyhodit to tělo, pořád se vlastně tvrdí, no není možné vyhodit nějaké bezvládné tělo, jako ho nějak vysunout. Ale jestli to tělo bylo stuhlé už, jakože Jan Masaryk mohl být mrtvý, sice Bidžovský netvrdil, že ho střelili, ale třeba se mu to říkat nechtělo, a nebo u toho nebyl, když tam prostě ta rána nějaká zrovna vyšla, tak jestli to tělo měli vyhazovat už stuhlé, tak ho mohli prostě vyhodit jako šipku opravdu nohama napřed. No a ty kotníky, jestli mlátili se ještě tím kladivem předtím nebo potom, to jsou zase rány, které prostě nevzniknou dopadem, jak se můžete třeba podívat Tam je třeba říct, že vlastně od toho, kdo vlastně spatřil Jana Masaryka jako poslední naživu do nálezu těla, uplynulo několik hodin, respektive mám pocit, že poslední sluha snad u něj byl někdy po 8. večer, takže do té, budeme-li věřit, té půl šesté přibližně, nebo před půl šestou, páté hodině, tak tam proběhlo, mohlo se stát hodně věcí. No, tam je zajímavé, ještě tam třeba byla problematická návštěva pana Kavana, také vojenského důstojníka, syna, teda otce pana Jana Kavana, tedy Pavel Kavan. Tak tam bylo zajímavé, že se lišily výpovědi o tom, kdy tam byl a jak dlouho tam byl
A nejdřív jako, že tam byl někdy odpoledne, že odešel kolem 5. hodiny, pak jsou zase ale výpovědi, že odešel až kolem půlnoci nebo 11. hodiny večer. A tam těch návštěv prostě bylo více a možná, že třeba ani neodešel ještě nakonec tu noc. Jo? Protože se právě liší ty výpovědi o tom, kdy vlastně ten byt Jana Masaryka opustil. Tak zmiňovala jste Vávru Staříka, údajně popraveného. Pro vás je to trošku s otazníkem. Já bych teda ještě upozornil na to, že těch mrtvých kolem Jana Masaryka, jak mě nejprve upozornil badatel Ondřej Krotil, potom jsme v tom nějakým způsobem pokračovali a nějakým způsobem dotáhli, řekněme to ještě, ten počet, vy jste ho ještě teďka zvedla, že těch mrtvých kolem Jana Masaryka bylo daleko víc, já mám pocit, že už jsme na počtu nějakých 18 podezřelých úmrtích, které s tím nemusely souviset, ale všechno to byli lidé, kteří mohli znát pravdu a poslední zemřel v roce, někdy v tom roce 1992, ten známý výbuch ve Spojených státech před návštěvou československých vyšetřovatelů tehdy. Asi 93, jestli to bylo, teď nevím přesně, ale například i kuchař Nežerka tam zemřel zajímavou smrtí a dokonce údajně tvrdil nějakým lidem tady známým, že měl sám říci, že jich bylo kolem Masaryka 5 a že on je poslední. A pak zemřel takovou smrtí, že se utopil teda před svým domem nějaké tu potučku, co tam teče, ale zase mám svědectví, že jeho rošlapané brýle našli na tom můstku, který tam je, jako z kterého údajně teda spadl. A že prý zemřel třeba takovou smrtí, jako že omdlel a potom teda utonul, ale se existovala protisvědectví, že měl rozbitou hlavu. No prostě to nemá cenu, asi se tím úplně... Rošlapal samozřejmě si... doktor Teplý zemřel jako podivnou smrtí. Jo? Ještě sám Borkovec, tady, když jsem zmiňovala to jméno, tak když ho zpovídala americká novinářka Claire Sterlingová, tak on jí řekl, že vlastně ani není jako důležité, jak zemřel Borko, ten doktor Teplý, protože on si omylem připíchl jinou injekci, než měl teda, ale že by toho by se měla držet, teda ona jako teda ta badatelka, novinářka tehdy, a že je důležité, proč zemřel. A patrně zemřel proto, protože poskytl tohleto svědectví asi, a které se potom dostalo za hranice. Pojďme do svobodných dob. Rok 1989, vliv Sovětského svazu, hroutícího se Sovětského svazu, pokud tedy zatím byly ty východní tajné služby, u nás už nebyl takový. Rozjelo se několik vyšetřování, žádné to vyšetřování nevedlo ke nějakému závěru, který by mohl objasnit, co se stalo. Vy jste do toho naskočila v roce 2015. Já jsem pochopil z toho, co jste mi zatím o tom řekla, že vy jste se vlastně potázala s tím, že ono vlastně úplně není zájem od státních orgánů, aby se to vyšetřilo. Rozuměl jsem tomu vašemu dojmu dobře? No, tak já jsem si myslela, že to byl ale problém těch dřívějších vyšetřování ještě z 90. let. Tam třeba vyšetřovatel Jan Havel, který vedl to vyšetřování od roku 93 do roku 96, tak si jenom vemte, že on sám byl u Jindřicha Grulicha, tedy toho majitele teda té unikátní nahrávky, protože to je příbuzný Willibalda Hoffmana, a od něj právě jsem tu nahrávku získala. Tak vyšetřovatel Jan Havel u něj byl tehdy v roce 96, 5 hodin probíhalo to vyšetřování. Jindřich Grulich prý o tom nikde nesměl mluvit, celé se to nahrávalo. A Jindřich Grulich potom dal Janu Havlovi tu nahrávku. A upovídali si, ale protože pan Jindřich Grulich je velmi bystrý muž a fenomenální paměť, ještě v tom velmi vysokém věku, tak on si všiml, že pan Havel, že mu něco na něm nesedělo.
A když se dostali na jméno Josef Körner, který byl taky vlastně teda v tom Černínském paláci v roce 1948, tak pan Grulich teda si chtěl toho vyšetřovatele z UDV tehdy, policie, jakoby trochu proklepnout a řekl, a to byl hajzl ten Josef Körner taky, protože teda byl u toho vyšetřování z roku 1948. A pan Havel tenkrát řekl, ne, proč, on mě dostal z vězení. A tenkrát v panu Grulichovi trošku jakoby herklo, ale nenechával nic dát, jenom řekl panu Havlovi, dejte mi na tu nahrávku pozor, je to moje poslední, jako myšleno poslední pásek. No a co se stalo? Panu Grulichovi přišel potom dopis děkovný, že velmi děkuje za materiály poskytnuté, o nahrávce vůbec nic, a nahrávka pod ní se úplně slehla zem. A samozřejmě Jan Havel žádné informace z toho nevyužil a ani nikde se to prostě neobjevilo. To znamená, že už v těch 90. letech tyhle ty informace, základní svědecká výpověď toho Willibalda Hoffmana prostě byla úplně utajená, aby o ní nikdo nevěděl. No a Jindřich Rulich to přesto nevzdal, takže psal různým ministrům a prezidentům a tak dále. Někde vlastně dokonce Českému rozhlasu to posílal. České televize, oni ho nikde nebrali vážně. Prostě navíc ještě k tomu, že není jakoby vůle něco takového prošetřovat, nějak si komplikovat tu práci, že jo? Tak navíc ještě ani není zájem z těch jiných, nebyl zájem z těch jiných míst. Potom, když probíhalo vyšetřování 2001-2003, tak se aspoň řeklo, že to nebyla vynucená sebevražda, ale že to byla vražda. Ale že pachatelé jsou neznámí. A proto bylo tady vyšetřování odloženo. Pak já jsem, když jsem publikovala potom ty výpovědi Jana Bičovského, tak dokonce přímo na Ústavu pro studium totalitních režimů mi řekli, jestli jsem teda podávala podnět, ale já jsem si myslela, že by to mohl udělat někdo jiný, ale pak jsem zjistila, že tedy to asi někdo jiný neudělá, a dokonce jsme to udělali za souhlasu syna Jana Bičovského, který se taky jmenuje Jan Bičovský, a on nám byl maximálně nápomocen tomu, řekl, ano, já taky nemám jistotu, prostě jak to tedy vlastně bylo, ano, podejte to, já bych stál o to, aby ty výpovědi mého otce byly skutečně pořádně prošetřeny. Kdybych tehdy, když jsem šla na policii tady k poskytnutí toho vysvětlení, kdybych tam nebyla s elitním kriminalistou Jiřím Markovičem, tak myslím si, že by se tam se mnou nikdo nebavil. A naštěstí tam byl právě pan Markovič, a tím pádem ty kroky byly, vedly ty kroky za tím směrem, že je nějaká snaha se tím zabývat. Tehdy ale na policii, to bylo v roce 2016, tak bylo řečeno, že oni sami nemůžou zahájit vyšetřování, ale že vlastně musí dát tady nějaký podnět na dozorující státní zastupitelství, a to, když jim dá zelenou, tak oni můžou vlastně to vyšetřování zahájit. No, ale já jsem se potom dozvěděla, že ten první státní zástupce, který byl informován o tom případu, byl strašně nadšený, hrozně se mu to líbilo, chtěl přivést veškerý materiál z archivu. No, ale pak bylo zajímavé, že teda byl brzy z toho případu odvolán, nastoupil jiný státní zástupce. No a já jsem zjistila od vyšetřovatele Marka Suchánka, že vlastně se o mé knize vůbec nebavili, že ten státní zástupce tu knihu ani nedostal. A celé se to uzavřelo s tím v tom roce 2016, že 16-17, že vlastně nemá cenu už se výpovědí Jana Bičovského zabývat, že stejně nežije a že by se asi nic nového nezjistilo. My jsme potom podávali s dalšími historiky podnět, hromadný, taky včetně historika Petra Blažka nebo Pavla Žáčka ve spojení se společností Edvarda Beneše, ale tam už tehdy byly takové určité náznaky, které mě měly varovat, že nemám být tak moc optimistická. Já jsem pořád věřila, že v současné době ta snaha je to nějak vyšetřit. My jsme se dokonce setkali mimo policejní půdu, jsme se setkali s vyšetřovatelem Markem Suchánkem. Já jsem měla vedle sebe právního zástupce a mysleli jsme si jenom, že ho budeme tady informovat, že chystáme tady ten podnět, jestli by nám nějak mohl poradit, a aby věděl taky, že tedy
se ohrazujeme proti tomu výsledku toho prvního šetření, tedy to je ta reakce na ten můj první podnět. A tam došlo k tomu, že místo, aby pan vyšetřovatel Suchánek nějak s námi přemýšlel, jak vlastně ten případ vyšetřit, tak nás naopak nabádal, hlavně, aby jsme ten náš podnět nepojímali jako kritiku, aby náhodou to nevyznělo tak, že on udělal něco špatně, ale že prý ho máme podat jako doporučení. Takže to jsme teda takhle udělali v dobré víře, že třeba vlastně v tom dalším pokračování, tedy že dojde k tomu, že se nějak to vyšetřování otevře a bude se pokračovat, ale nakonec to zase bylo smeteno ze stolu s tím, že my jsme tvrdili, že je potřeba prošetřit sofistikované vyhození, možnost sofistikovaného vyhození těla Jana Masaryka z okna. A to, co přišlo ze státního zastupitelství a od policie, bylo, že určitě to není možné jako ty moje domněnky, že jsou pouze domněnky, protože vysunutí bezvládného těla není možné. Aniž to někdo prověřil. Aniž by to někdo prověřil, samozřejmě. Ale my jsme prostě používali termín vyhození těla, že sofistikované, tak jako, že aby to právě vypadalo, že aby nebylo zřejmé, že to byla vražda nebo sebevražda, ale ta reakce automaticky přišla jako, že vysunutí bezvládného těla, ale to pod tím si můžeme představit prostě, že dáte tělo někam na ten parapet široký a pak ho jakoby svrhnete, ale to je úplně samozřejmě jiná možnost. No, policie se zuby nechty dodnes snaží, aby se tahle ta možnost vyhození bezvládného těla nebo stuhlého těla už klidně se prostě zuby nechty brání, aby se tahle ta možnost prověřila a pak se chytá prostě dalších... Jako přijde vám to, že se chytá různých důvodů, proč to nevyšetřit, spíš než to vyšetřit? Bohužel, prostě teď teda víme, že probíhalo další šetření. To jsem iniciovala tím, že jsem právě se dostala k té nahrávce Willibalda Hoffmana. Já tedy jenom upozorním na to, že vlastně nahrávka Willibalda Hoffmana měla v těch 90. letech daleko větší hodnotu, protože někteří svědci ještě byli naživu, který byla z policejního spisu, řekněme, zmizela. Vy jste ji do něj po dalších 20 letech jakoby vrátila. A vzhledem k tomu, že to proběhlo médií, tak už se úplně nemohla ztratit. A teď bych teda čekal urputnou snahu vyšetřování toho, co Willibald Hoffmann vypověděl. No, to jsem se taky myslela, ale samozřejmě prostě po té určité zkušenosti s těmito úřady, tak jsem prostě musela promyslet nějaký jiný postup. Takže to hlavní, co jsme udělali, je, že jsme to neposlali, ten náš podnět, a to už byl ten můj třetí podnět, tak jsme neposlali teda přímo na úřad dokumentace vyšetřování zločinů komunismu, kde už tu nahrávku jednou měli, ale poslali jsme to na dozorující městské státní zastupitelství. To bylo 14. září 2019. Pak teda je třeba říci, že byla jsem v té době, přesto jsem teda byla ještě hodně důvěřivá, takže jsem se všemi informacemi, podklady jednak svěřila Českému rozhlasu, jedné redaktorce, která mě podvedla v tom, že prostě mě potom prezentovali jako badatelku, která slyšela nahrávku jako první, ale... Ovšem nahrávku objevil Český rozhlas. Český rozhlas plus, ano. To je vlastně ostatně začátek naší spolupráce, ta zkušenost, za což jsem rád. Ovšem, teď jsem vás přerušil. No a druhá věc, teda, kterou jsem jako, která se mi nepodařila, byla, že jsem zase tedy ve vší té důvěře jsem tu nahrávku pustila Martinu Čermákovi, badateli, který pracuje tady v auditorské společnosti, když ta auditorská společnost různě pracovala pro Černický palác, tak se stal i dokonce náměstkem ministra Schwarzenberga. Takže člověk, který má otevřené dveře v Černickém paláci, a on se svým kolegou vypracovali takový, použili program pro autonehody a vypracovali mechanismus pádu. Vypracovali mechanismus pádu, jak mohl Jan Masaryk údajně se dostat na to místo dopadu podle těch fotografií, ale vlastně počítají s takovou tou variantou, dejme tomu Jana Havla, který
který vlastně také se snažil tady přesvědčit veřejnost, že to nemohla být vražda, ale že to byla spíš taková nešťastná náhoda, že už Jan Masaryk byl na Římse a že to se tam neudržel a spadl. No a problém, nebo moje chyba byla, že zase ten celý podnět, který jsem poskytla Martinu Čermákovi, pak jsem mu pustila nahrávku a tam došlo k tomu, že on vlastně ji potom interpretoval tak, ve spojitosti s tím svým výzkumem, který já jsem byla ráda, že něco vlastně počítal, protože on zase na druhou stranu rozbil ten posudek profesora Jiřího Štrauze, který prostě je taky špatně, jo, z oboru biomechaniky. Tomu posudku už nikdo nevěřil, takže vlastně bylo potřeba vypracovat něco jiného. Ale myslím si, že to, co se vypracoval, teď je ještě horší, než to, co vyplodil teda profesor Štrauz. A policie tedy dostala nejprve náš podnět, kdy jsme upozornili na tu nahrávku a pak hnedka v zápětí jsem právě Martina Čermáka, já dokonce přesvědčovala, taky podejte podnět nebo se přidejte k tomu mému. Oni to udělali, když teda Český rozhlas vyhlásil, že se objevila ta nahrávka. A pak vlastně to byla obrovská vlna, která se spustila, protože teda na státním zastupitelství jim se to líbilo, tyhle ty nové poznatky, kdy dokonce teda Martin Čermák jako naznačoval, že vůbec se nemuselo jednat o vraždu, ale že teda je to zase trošku jakoby stáčeno k té sebevraždě, jakože už teda Jan Masaryk byl na té Římse. No a spustilo se vyšetřování. A následovaly výslechy. Nejprve šli badatelé Martin Čermák a jeho kolega Jan Špička. Poté jsem byla pozvána k podání vysvětlení já. Když jsem přišla já v prosinci 2019, tak to jsem tehdy ztratila veškeré iluze. I když vlastně jsem měla obrovské pochybnosti už předtím, protože to vyšetřování jsem zjistila, že povede zase vyšetřovatel kapitán Marek Suchánek, který ten člověk, který v podstatě ve skutečnosti vůbec nemá snahu zjistit pravdu, spíš má snahu něco udělat, aby to vypadalo, že se něco dělá, ale hlavně to rychle prostě uzavřít. A teď teda bylo potřeba to uzavřít nějak, aby vypadalo opravdu, že se něco dělalo. A já, když jsem přišla koncem prosince 2019 k tomu výslechu před vyšetřovatelem Marka Suchánka, tak bohužel myslela jsem si, že teda bude snaha zase probrat teda nějaký postup. Jak teda pořádně, když se pořádně může teďka rozjet to vyšetřování, tak jaké kroky uděláme? No a viděla jsem teda, že ten optimismus vlastně tam pořád není. A první, co bylo, tak jsem se dozvěděla, kdo bude dělat posudek. Jeden posudek měl udělat pan docent Aleš Vémola. Proti tomu jsem se ohradila, protože prostě není možné, aby to dělal člověk, který už jednou posudek dělal. Takže bylo jasné, a to jsem věděla, že to bylo zase právě ve spolupráci s Jiřím Štrauzem a že tenhle ten člověk tíhne k tomu, že už že vlastně to tělo víceméně, nebo že spíš by to bylo hozeno na tu stranu, jako že už Jan Masaryk byl na té Římse a že pak sám skočil. Takže to jsem řekla, že to přece není možné. A pak další jméno mi tehdy jmenoval pan vyšetřovatel, že to bude dělat pan Horák z Jihlavy. A já už jsem měla samozřejmě velké podezření, tak jsem se ptala, jak na to jméno přišel, jestli mu ho nedoporučili ti dva badatelé. A on mě řekl, že ano. To znamená, to už jsem tenkrát vyskočila, já jsem si stoupla a prostě jsem řekla, já chci okamžitě podat prostě nějaký protest proti podjatosti, protože přece není možné, aby znalec, který bude prošetřovat v současné době takhle důležitý případ, tak aby toho znalce doporučili sami autoři toho mechanismu pádu. To přece já jsem nevěřila vůbec vlastním uším. A tehdy teda vyšetřovatel Suchánek řekl, no, teď vy si taky můžete říct, kdo bude dělat
vlastně nějaký posudek. Já jsem měla vedle sebe svědka, právního zástupce, takže to všechno slyšel. Asi se možná ještě v té chvíli styděl za to, že jsem se samozřejmě chovala neprofesionálně a že ty emoce teda pracovaly, ale pro mě už tehdy to byl podraz. A já jsem, tehdy mě teda vlastně bylo znemožněno podat ten protest a pan vyšetřovatel řekl, nakonec já můžu zadat těch posudků 5, ale když mi 3 vyjdou jako sebevražda, tak to klidně uzavřu jako sebevraždu. Jinými slovy, každá ze stran, která si něco myslí, si najmenuje vlastního znalce a policejní orgán si z toho potom vybere, co se mu nejvíc líbí. No já jsem to prostě, mně se, to bylo úplně, i když já už teda vlastně toho vyšetřovatele znala, takže jsem věděla, že to nic moc nebude, že vlastně celé vyšetřování bude devalvováno na to, že se zadá nějaký posudek, ale i to je přece špatně. A já jsem, my jsme neřekli, jaké jméno, kdo by to měl dělat, my jsme teda řekli, my trváme na tom, aby to prošetřil někdo z České biomechanické společnosti, protože tam se tehdy hromadili už léta, se tam hromadí posudky, které zpracoval špatně pan profesor Jiří Strauss, kdy kvůli němu byli lidé ve vězení, jakože něco spáchali, přitom prostě ten posudek byl nekontrolovatelný, špatně udělaný. Já tenkrát prostě jsme vlastně v podstatě sepsali, to, jinými slovy, jsme sepsali to, co bylo v našem podnětu, odešli jsme a já jsem se potom prostě stydila za to, jak jsem se chovala, protože jsem neudržela prostě svůj vztek. A vztek na to, že prostě by, že vlastně to vypadá tak, že je pan vyšetřovatel schopen dát vypracování posudku někomu, koho doporučí autoři toho výpočtu. Ale tam jde ještě o jiné věci. Tam jde o to, že já jsem vlastně tu práci Martina Čermáka znala. Já jsem mu říkala, že to má prostě špatně, protože on mě samozřejmě seznámil s těmi svými výsledky. My jsme se sešli právě ještě tady, než po tom, co jsem podala ten podnět na podzim. A on mě tam vyprávěl, že tedy, jaké použili vlastně vstupní údaje, kam se potřebovali dostat a že tedy že pracuje pouze s těmi informacemi. Ostatně to vlastně potom řekl i v Senátu, kde to bylo potom 2020, v červnu jsme měli takový kulatý stůl, se pořádal v Senátu, kam dokonce přijel Jindřich Grulich, byl tam také státní zástupce, od policie jako nikdo zájem neměl. A my jsme tam prezentovali jako autoři tedy jednoho posudku a druhého posudku ten každý postoj. A i tam jsem tedy veřejně vlastně ukazovala fotografie, kde prostě Jan Masaryk má zranění na pravém spánku, je to taková obrovská podlitina, v tom byla tržná rána 2,2 cm. Je to doložené fotografiemi, které ale nejsou v tom spisu generální prokuratury. To byly fotografie, které byly udělány, když bylo tělo vystaveno a byly dokonce zakázány. Ten člověk, fotograf, který to fotil, tak byl dokonce zavřený, sebrali mu negativ, ale ty fotografie existují a nebyl to jediný fotograf, který tehdy fotil. Takže ty fotografie lítají, ale prostě Martin Čermák s nimi nepracoval. To znamená, pracovalo se pouze s tím jako údajně, že tělo dopadalo symetricky, což také není pravda. A vlastně se tam dodali, uměle se do toho dodali předpoklady, za jakých vlastně se to tělo dostane na místo, které potřeboval Martin Čermák, aby se tam to tělo prostě dostalo. To znamená, bylo potřeba vyprodukovat nějakou sílu. Tak mi vysvětloval, že vlastně se Masaryk v určitém okamžiku chtěl, nechtěl, vlastně nakonec odrazil, aby tedy kontrolovaně skočil. A skočil kontrolovaně tak, ale což si nedokážu představit, s napnutými koleny, což vlastně taky není úplně nějak prostě pravdivé. Já jsem vyrozuměl z několika posudků, že vlastně sebevrah, řekněme, když dopadá, tak jako instinktivně pokrčí nohy a snaží se dopadnout na špičky, že to je jeden z rysů sebevraždy. Zatím to nikdo nevyvrátil. Ptal jsem se na to několika lidí, což vlastně opět ten případ Jana Masaryka tomuto nenasvědčuje.
No, samozřejmě, tam navíc ještě je problém v tom, že on ani nedopadal symetricky. On vlastně dopadl, ať už byl teda vyhozen, nebo kdyby skočil, tak dopadl víc na jednu patu, která je takhle posunutá, já to tady mám na fotografii, a ta druhá pata posunutá vůbec není. A to dokládá i vlastně ten fakt, že to tělo po dopadu vůbec neleželo na zádech, tak jak je zadokumentováno na těch fotografiích, ale bylo naprosto zkroucené, tak jak popisoval právě Willibald Hoffmann, anebo třeba vrátný Václav Liman, nebo prostě jiní ty svědkové z místa činu, že ležel, nebo Pavel Straka, že ležel vlastně na boku, zkroucený, ale dokonce hrudí a obličejem k zemi. Což je naprosto úplně jiná poloha, ale odpovídalo by to tomu, že tady ta jedna pata je celá jakoby vysunutá dozadu. To znamená náraz na jednu patu a pak se tělo zkroutí, ale nikoli, že by dopadalo tělo symetricky. A vlastně Martin Čermák s tím kolegou, oni udělali nádhernou prezentaci, která vypadá strašně zajímavě, že prostě ten Jan Masaryk tam stojí na té římse, pak se tady jakoby odrazí kontrolovaně, padá tedy s těmi napnutými koleny a dopadne jakoby vlastně tady na ty paty přesně v jednom okamžiku, pak si sedne jakoby na zadeček a pak se položí na záda. Ale to je zase prostě simulace toho, kdy on vůbec nemá zapracováno v tom programu to, že tam byla ta tržná rána na hlavě. Možná Masaryk vlastně nepadal třeba vůbec živý, ale mrtvý, protože navíc ty rány vůbec nekrvácely. Prostě když vám spadne sebevrah nebo kdokoliv živý z druhého patra a má otevřené rány, tak ta krev tam je, ale tam žádná krev nebyla. Tam je ještě ta věc, já jsem slyšel, vy jste usilovali o jakýsi pokus, který by mohl naznačit, kdy byly pořizovány ty fotografie, které se teda dochovaly, když už teď víme, že evidentně tělo, tak jak je vyfoceno, tak po sebevraždě, tak, nebo po pádu, nebo po vraždě, že tak neleželo. Jak dopadlo vaše žádost o to, aby se prověřilo světelné poměry 10. března v ranních hodinách, kdy, pokud by tedy ty fotografie byly pořízeny na místě hned? To je jedna z aktivit, kterou jsme teda žádali po policii, a to tady vyšetřovatel Suchánek, který zadal kriminalistickému ústavu. Probíhalo to tak, že si tedy na generální prokuratuře vyzvedli těch asi 18 fotografií, a že to prověří přímo tedy toho 10. března na místě činu, jestli tam sedí vlastně ty stíny a světla. Ale výsledek tedy v tom vyjádření, co jsme dostali, co bylo prezentováno do médií, je ten, že prý teda dokonce, že nic nenasvědčuje tomu, že nemohly být ty fotografie pořízeny v ranních hodinách, zhruba kolem 6:30, ale že tam údajně na to nádvoří nedopadá, že nedopadají sluneční paprsky, takže se nedá přesně vlastně určit ten čas a zkoumat tady v tom smyslu, tak jak jsme to mysleli my, jestli třeba náhodou to tělo tam nebylo položeno až odpoledne po pitvě. Já jsem přemýšlel takhle, ještě my jsme totiž, nebo jak to mluvím potom, ale já si myslím, že dokonce to tělo mohlo být právě přefoceno až 11. března, protože k tomu ještě navíc existuje takový náčrtek, který se teda našel až v 60. letech, což je strašně zajímavé, že jo? Ale dostala generální prokuratura pouze v kopii v roce 68. A tam tedy to zní tak, jako že to vypracovala kriminální ústředna. Je tam napsáno 11. března k případu sebevraždy Jana Masaryka a tam je tedy to tělo, jako je tam zakresleno místo, kde se to tělo nacházelo. A já si myslím, že to mohli už vypracovat právě samozřejmě příslušníci Státní bezpečnosti, protože kriminalisté ty tam byli pouze asi necelou hodinu, to ráno 10. března, 11. už vůbec nikdo s tím neměl nic společného. A ty snímky, samozřejmě to prostě dopadlo tak, já si to vykládám, že prostě, aby se vlk naždal, ale koza zůstala celá, protože my jsme chtěli, aby se zároveň analyzovaly snímky z toho bytu, kde jsou prostě ostré hrany stínu a kam rozhodně sluneční paprsky dopadají. A vypadá to právě, že tam to bylo foceno až odpoledne,
na těchto fotografiích, které jsou uloženy v archivu Národního archivu. Teda. No a tam jenom ty už se neskoumaly prostě. Tam jenom připomeňme, že okna z těch místností jsou západním směrem, tudíž od poledne až do večera tam mohou být ostré stíny. No, ale a ty tam právě jsou na těch fotografiích, ale oni zkoumali, oni řekli, že na nádvoří sluneční paprsky nedopadají a tím pádem se tyhle ty vybrané fotografie nedaly zkoumat a ty z toho bytu už se neskoumaly, protože právě by se možná něco víc zjistilo. No a prostě já si to celé vykládám tak, já jsem byla na jaře, když se tedy prezentovaly ty výsledky toho šetření, kde je strašně zajímavé, že prostě aniž by jsme byli nějak informováni, že to vyšetřování bude uzavřeno, tak vlastně se to dostalo do médií a tam tedy dokonce pan státní zástupce podal několik takových podrobných vyjádření a jsou v podstatě ale lživá. A já nevím, jestli prostě je to z důvodu nějakého lajdáctví nebo omylu, nebo je to záměr. On tam jednak tvrdí, že Jan Masaryk dopadal naprosto symetricky, že Jan Masaryk neměl žádná jiná zranění na hlavě, třeba na hlavě, že, což je lež. Asi o tom ani nevěděl a Martin Čermák s panem Špičkou to prostě nadál zatajují. Kdyby prostě ten jejich podnět byl seriózní, tak by řekli, jo dobře, my jsme nevěděli, že tam to zranění, my jsme si to nevšimli, protože dokonce je i v pitevním posudku to zranění popsáno, jo? Jakože že tržná rána, že tam byly sražená krev prostě pod kůží v rozměru 2,2 cm, byla to prostě tržná rána. A kdyby teda řekli, my jsme o tom zranění nevěděli, nevšimli jsme si, nepracovali jsme s ním, tak ho tam buď dopracujte, nebo my to přepracujeme. Ale ne, tady se dělá jako, že žádné zranění nebylo, na veřejnost to samozřejmě dobře zní a vůbec jako je to celé, mám prostě podezření. Já jsem na jaře, jak jsem chtěla říct, jsem nebyla tak úplně, byla jsem v očekávání, já jsem si myslela, musíme počkat, až zjistíme, kdo dělal posudek, kolik bylo posudků, co všechno se zpracovalo. To byly momenty, kdy jsem mluvila do médií, až když potom jsem zjistila, že vlastně kdo nakonec dělal posudek, že tedy byl posudek zadán jenom jeden a že byl zadán právě tomu, koho doporučili ti autoři toho mechanismu pádu. No pak se nedivím, že státní zástupce tedy prezentuje, že se ty názory shodly a že zároveň tento znalec dokonce vyloučil tu možnost vyhození těla z okna, že prý to v tom bytě vypadalo tak, že by nebylo v lidských silách možné to tělo vlastně vyhodit. Ale když to neskoumám, tak přece jsem chápu, proč, protože ten buď byla možnost přiblížit se k jednomu tomu podnětu, k našemu, anebo k tomu druhému. Ale policie si samozřejmě vybrala tu lehčí cestu, s nahrávkou vůbec nepracovala, další informace vůbec nebrala v potaz a v podstatě si myslím, že to celé je směřováno tak, aby prostě veřejnost byla odpoutána od té verze úkladné vraždy, možná mučení, protože i tím možná mohl Masaryk projít, protože ten doktor Teplý mimo jiné tam popisal, že tam měl nějaké podlitiny ještě na těle. A nevíme, jestli ty kotníky jestli byly vlastně rozbité před smrtí nebo po smrti dokonce. Jestli, jako, proč vlastně byly rozbité, jestli třeba nejdřív to mělo vypadat, takže třeba ho tam jenom položili, protože i takové mám svědectví, že prostě nesli Jana Masaryka v rakvi, pak ho položili teda na nádvoří. A nebo pak zjistili, že asi by ty paty nevypadaly, tak pak ho třeba dodatečně ještě vyhodili. Já nevím, prostě my nevíme vůbec, co se to dopoledne dělo, ale jistota je to, že nemůžeme věřit ani fotografiím, ani náčrtku, ani protokolům, ale tohle to vlastně v současné době policie vůbec nebere a jako bernou minci bere prostě posudek, který je z několika směrů vypracovaný úplně špatně. Pochopil jsem teda špatně vypracovaný posudek. Nepracuje se zraněním s podlitinou na hlavě, nepracuje s tím odlišným zraněním těch obou pat. Je tam ještě něco podle vás, co ten posudek? Roztříštěné kotníky, prostě nevíme, proč vlastně to tělo má roztříštěné kotníky, jakože rozmlácené, prostě jako kdyby kladivem. Tam evidentně k tomu zřejmě došlo ještě před tím pádem.
protože není možné, aby prostě ty paty, aby to zranění vypadalo takhle, jakože se posune pata, ale pak jako máte zranění na vnitřní straně prostě těch kotníků. To jako nedává logiku. Takhle, nechci říct, že mě děsíte, ovšem vyšetřovatel, který dělá všechno pro to, aby nemusel vyšetřovat, a státní zástupce, který lže, jak jste tady vlastně to pojmenovala, to mě teda malinko přijde jako, že asi těžko se dopracujeme k nějakému objasnění. No, já nevím, jestli mám říct úplně, že lže, ale je mi to strašně líto, protože on byl účasten právě toho kulatého stolu v Senátu v červnu 2020. Tam ten státní zástupce seděl jako ostatní lidi, kde my jsme prezentovali. Prostě já jsem tam prezentovala to zranění na hlavě s tou tržnou ránou. Jsem tam možná dokonce citovala asi z toho pitevního posudku. A tak jestli zapomněl, že se to tam prostě promítalo dokonce, anebo je to taková nějaká souhra, kdy prostě podivně spolupracuje vyšetřovatel s badateli, který podají ale neseriózní práci, pak doporučí znalce, který by tu neseriózní práci mohl potvrdit, ten to udělá, vyloučí možnost, která vůbec nebyla prošetřena, ale která reálná je, a tím pádem, a pak se to celé jakoby prezentuje, že policie udělala vlastně všechno, co mohla udělat. A navíc to celé je ještě jakoby s takovou třešničkou na dortu, a sice, že tedy prý tou úřední cestou byla požádaná ruská strana, jestli by tedy mohli poskytnout nějaké podklady, a tam bylo teda naší straně slavnostně oznámeno, že žádné podklady, které by se mohly týkat smrti Jana Masaryka, které by nám mohly pomoct vyšetřování, tam nejsou, přestože dřív tvrdili, že tady podléhají utajení. No a tím pádem je to bráno, jakože vlastně policie, to je informace na veřejnost, tak Jan Masaryk buď spáchal sebevraždu, že tedy už tam byl na té Římse a sám skočil, protože se chtěl zabít, nebo omylem se prostě odrazil. To znamená náhodou jako vlastně tedy skočil, ale ještě si ten pád kontroloval, protože ty předpoklady tam prostě jsou, aby si ten pád kontroloval, takže se nechtěl zabít. No a nebo ho, aby tam zase vznikla ta síla trošku, tak ještě ten znalec tedy úplně nezatratil tu verzi, jakože možná do něj někdo ještě strčil, jo, do toho Masaryka, aby teda jako spadl, jo, protože, ale to je prostě komické. Ale je to takový, jak od policie tato bere tak, a od toho státního zastupitelství prezentujeme vám tady seriózní vyšetřování, nebo toto jsme šetřili a takhle to dopadlo a už se všechno, co se mohlo udělat, udělalo. Zároveň to, co jsme žádali, aby byly požádány o nějaké materiály jako strany na západě, jak třeba Velká Británie, protože tam rozhodně v jejich archivu prostě budou materiály, které, když tady byly prostě vládli komunisti, tak když se tady něco objevilo, ať už nějaká dokumentace, svědectví, tak rozhodně to prostě šlo, nešlo to na východ, ale šlo to na západ, a tam to prostě ukryli v archivech, a věřím tomu, že prostě kdyby my jsme něco chtěli, takže by nám to možná poskytli, ale my musíme prostě věřit, že šlo o vraždu, a ne zároveň dokazovat prostě sebevraždu. Tak to právě nahráváte mé závěrečné otázce. Co by se mohlo stát, nebo co se musí stát, je něco, co by se mohlo stát, aby jsme se po těch letech dozvěděli pravdu? Jedna věc jsou ty západní archivy, které by případně mohly něco vydat, byly by vyžádány, po této době už by se to snad mohlo podařit. Je ještě něco? Je to exhumace? Určitě je to exhumace, která by pomohla. Já si myslím, že v současné době to možná, ta společnost na to není úplně připravená, navíc když teda se do médií dostaví takové ty informace, jako že spíš byla sebevražda, tak ti lidé jsou prostě znechucení třeba tím, že jednou je to tak a jednou jinak. Myslím si, že by
Pomohla třeba i ta celková rekonstrukce, kde by se zkusilo, jestli teda jde vyhodit, jestli dvě osoby můžou vyhodit stuhlé tělo, třeba tak jak to údajně třeba měl dělat Jan Bedžovský. Dále si myslím, že rozhodně ten případ už nemůžou šetřit lidé okolo, nebo ta sestava, co je na úřadu dokumentace vyšetřování zločinu komunismu. Já tomu úřadu už vůbec nevěřím, protože tam prostě došlo k selhání v 90. letech a teď si myslím, že to selhání je snad ještě větší. Takže myslím si, že by se možná měla udělat nějaká vyšetřovací komise odborná, která by byla složená z odborníků, z lékařů, přizvat nějaké znalce ze zahraničí, prostě tam, jak oni by to třeba řešili. A z těch různých oborů, kdyby se sestavila prostě opravdu něco jako kvalitní vyšetřovací komise, třeba ale nejlépe při ministerstvu vnitra, aby prostě na to asi neměli vliv ti stejní lidé, kteří už tam sedí prostě dlouho a ten případ je evidentně obtěžuje. A myslím si, že rozhodně je potřeba, aby se k těm zraněním, k těm fotografiím dostal soudní znalec, který nezávisle prostě podá nějaký posudek, jak vlastně ta zranění mohla vzniknout, protože to se vlastně taky, my říkáme, tady do médií se prezentuje, že to byl symetrický pád, a jenom se podíváme na fotografii, vidíme, že to tak nebylo, ale tady se prostě umenšují významné detaily a celý ten případ se v podstatě jenom zamlžuje a to, co teď provedla policie, myslím si, že to tomu případu jenom uškodilo. Kdyby to celé bylo anulováno, tak si myslím, že by to bylo prostě pro tenhle ten národ ta nejlepší zpráva. Tak to byla Václava Jandečková. Musím říct, že po rozhovoru s ní je mi mnoho věcí ohledně úmrtí Jana Masaryka o něco jasnějších, mám o nich daleko jasnějších představu. Mám z toho takový pocit, že přeci jenom by stále ještě bylo možné dozvědět se pravdu. Uvidíme, třeba se to povede. Děkuji vám za dlouhou pozornost, mějte se hezky a dobrou noc.